Čau, já jsem Sam. Čau, já jsem Matěj. A dneska si probereme lipidy, ale ještě předtím se půjdeme posilnit. Do levé komory, to je takhle hezky přímo na vás. Lipidy. Lipidy jsou skupina chemicky i funkčně heterogenních látek, jimž je společná hydrofobnost, to znamená, že jsou nerozpustné ve vodě a naopak jsou výborně rozpustné v nepolárních rozpouštědlech. A přítomnost alkoholu a mastných kyselin v molekule. Nejčastěji vlastně využívá triacylglyceroly, což je ester glycerolu a vyšší mastní kyseliny. Vlastně mastní kyseliny se obvykle rozumí vyšší monokarboxylové kyseliny, obsahující přibližně 8 a více atomů uhlíku, s typicky sudým počtem uhlíkových atomů, protože vznikají syntézou z acetylkoenzymu A. Převahují kyseliny s délkou 16 a 18 uhlíku. To asi všechno k intru, nebo k úvodu. Pak bych teda klasifikoval ty lipidy. Máme vlastně dva druhy lipidů. Jednoduché lipidy a složené lipidy. Jednoduché lipidy jsou tvořené jen hydrofobní částí, to znamená, že se jedná o estery mastných kyselin a různých alkoholů, což jsou acetylgliceroly nebo glyceridy a vosky. Ty acetylgliceroly, to jsou ty estery vyšších mastných kyselin a glycerolu, kdy se ke glycerolu přidá vlastně ta mastná kyselina a zbyde ten triacylglycerol nebo monoacylglycerol nebo diacylglycerol a voda. Nejvyšší význam pro nás mají ty triacylgliceroly, jsou součástí tuků anebo olejů a my je můžeme využít na vlastně nebo přeměnu v energii. A to je asi všechno k acylglycerolům. Pak máme ještě vosky, což jsou estery vyšších mastných kyselin a vyšších jednositných alkoholů, jako například slouží cetylalkohol s 11 uhlíkovými atomy, cerylalkohol s 22 uhlíkovými atomy a tak dále. Pak máme složené lipidy, což tvoří základní stavební prvek buněčných membrán a jsou to vlastně polární lipidy se schopností tvořit micely a dvojvrstvy. A mezi ně řadíme fosfolipidy, které tvoří glycerolfosfolipidy, na které je vlastně navázaný zbytek kyseliny fosforečné. Základem těch glycerolfosfolipidů je molekula tý kyseliny fosfatidový, kterou tvoří glycerol esterifikovaný dvěma molekulami mastných kyselin a jednou molekulou tý kyseliny fosforečný. Vlastně jsou součástí těch biologických membrán, mezi nimi najdeme fosfatidyl etanolaminy, kefalíny, fosfatidylseríny a fosfatidylinositoly. A pak máme sfingolipidy, které obsahují alkohol sfingosin. Sfingosin navázený na mastnou kyselinu se nazývá ceramid. A nejvýznamnější podskupinou jsou sfingomyeliny, které můžeme najít vlastně v nervové tkáni. Pak máme glykolipidy, tam řadíme cerebrosidy a gangliosidy. Ty obsahují jeden nebo více monosacharidů glykosidicky vázaných na lipidovou součást té molekuly. Jako mono, či diacylglycerol, nebo sfingosin. Ty cerebrosidy se skládají z ceramidu s navázanou galaktózou, diskutují se v nervové soustavě nebo tkání. A gangliosidy obsahují molekulu gangliosidu, nebo molekula gangliosidu obsahuje
na ceramid vázaný oligosacharid a vytváří ganglia nervových buněk a tvoří šedou hmotu. A pak máme lipoproteiny, které jsou tvořeny kombinací lipidů a proteinů. A vlastně je to zároveň jejich transport těch lipidů. Tak potom obecný význam lipidů. Tak je to energeticky nejbohatší živina, což vlastně znamená, že to má 9 kilokalorií na gram. Je to zároveň nejefektivnější zásobárna energie, protože na rozdíl od proteinu a od sacharidů to na sebe netahá vodu, takže je to vlastně kondenzovanější energie. Tvoří přibližně 15% celkové hmotnosti u lidského těla. Záleží na tom, kdo jak na tom je. Potom mají zároveň strukturní funkci, složka všech buněčných membrán. Mají mechanickou a ochrannou funkci, takže vlastně podkožní tuk a obecně ten tuk je součástí vazivový tkáně, takže nám pomáhá vlastně držet součástí pojivový tkáně, takže nám pomáhá vlastně držet tělo pohromadě. A zároveň jsou to třeba myelinové pochvy u neuronů, takže izolují i elektricky. A jsou rozpouštědlem některých látek, takže například nějaký vitamíny rozpustných v tucích, takže vlastně ADEC. A ve stravě je příjem 20 až 30%. Takže to je tak jako asi všechno k lipidům. Pak se dostáváme k trávení lipidů. Tam slouží jednotlivé enzymy. Tak třeba v dutině ústní je acidostabilní lipáza, kde se štěpí malé množství lipidů a produkují ho Ebnerovy žlázky. Pak máme v žaludku taky acidostabilní lipázu, ta je sesrnována taky Ebnerovými žlázkami jazyka. Jo, tam jakoby vlastně se aktivuje, nebo jakoby tam působí. A je tam iniciovaná hydrolýza neemulgovaných triacylglycerolů. A specificky preferuje mastné kyseliny do 12 uhlíků a nenasycené mastné kyseliny. A produkty jsou diacylglyceroly, monoacylglyceroly, volné mastné kyseliny, které můžou být resorbovány žaludeční sliznici. Vlastně ty jednotlivé mastné kyseliny se spojí časem, když se zvyšuje podíl vody v žaludku, tak začnou tvořit kapénky, aby měly co nejmenší styk s tím vodným prostředím. A začnou se vlastně posouvat dál po té trávenině do duodena. Pak vlastně to dojde k těm papilám duodenály. Major a minor. Je vývod pankrátu, takže tam proudí vlastně pankrátická šťáva. Vlastně hlavní součástí toho a obecně nejvýznamnějším enzymem v trávení lipidu je pankrátická lipáza. Počkat, projede vlak. To je snad jediný negativum na to natáčet venku, jinak je to super. No, každopádně teda, nejdůležitější enzym trávení lipidu, pankrátická lipáza, tak ta nám štěpí triacylgliceroly na monoacylglycerol a dvě mastné kyseliny. A potom dále z pankrátické šťávy máme cholesterol, esterylhydrolázu, fosfolipázu A2 a lipid esterázu. Pak vlastně v játrech se nám vytváří žlučové kyseliny, které putují do žlučníku, ale o tom je celá otázka. To vlastně slouží k emulgaci těch tuků z potravy a tvorba smíšených micel, kdy vlastně se ty žlučové kyseliny navážou na povrch těch lipidových kapének a zase štěpí a vzniknou z nich ty triacylglyceroly, fosfolipidy a esterifikovaný cholesterol. A ty difundují vlastně do micel a vytvoří směsné micely. A vlastně ty kapénky už jsou tak dostatečně malé většinou na to, aby se mohly dostat do kontaktu s
s tím lumen Gitu nebo s enterocytama v Gitu. Transport lipidů z lumenu Gitu do krve. Tak jsou resorbovány pomocí MAG a FFA těch transportérů. Vlastně pasivní difúzí ze směsných micel do směsných micel do enterocytu a jsou jejich jakoby koncentrační gradient toho jak bych to řekl, tý koncentrace toho triacylglycerolu v tom enterocytu je udržovaný pomocí resyntézy triacylglycerolu a osud je vlastně těch masných kyselin je buď difúze do krve přes vazbou na albumin, která je do 12 uhlíků, anebo nad 12 uhlíků je reesterifikován a formován do chylomikronů spolu s fosfolipidy a tím esterifikovaným cholesterolem. Resorpce nejvíc v horní části tenkého střeva a probíhá to pomocí mechanismu prostý difúze anebo pomocí přenašeče FATP. Jo. No. Nevím, jestli jsem tam neřekl nějakou blbost. Ne, bylo to dobrý. Dobře, mně to přišlo teda. Tak a dostáváme se k transportu lipidů v těle. Vlastně můžeme rozdělit podle chemické povahy dané látky. Takže ketolátky, tak ty jsou volně rozpustné v plazmě. Vlastné kyseliny do 12 uhlíků, tak ty jsou též rozpustné v plazmě. Ale s delším řetězcem na 12 uhlíků, tak ty se potom váží na albumín. A ostatní lipidy, ať už větší, nebo různý vitamíny, nebo tak ty se přenáší pomocí lipoproteinů, hlavně teda cholesteroly a triacylgliceroly. A vlastně ty lipoproteiny, tak to je taková koule, která je obalená lipoproteinovým obalem a uvnitř jsou triacylgliceroly a cholesterol převážně. Máme různý typy apoproteinů, to jsou vlastně proteiny, které tam pomáhají. Takže máme ApoB100, ApoB48, ty jsou strukturní, to znamená, že pomáhají vlastně držet ten tvar. Potom kofaktory, tak to máme ApoC2, ten vlastně je kofaktorem pro lipoproteinovou lipázu. ApoA1 a ten je kofaktorem pro LCAT, což je lipoprotein, sakra cholesterol, acyltransferase. Asi jo. Potom máme ligandy receptorů a to je ApoB100 nebo ApoE. Vlastně ApoB100 a ApoE, tak to je pro LDL. Mm-hmm. A ApoE je pro zbytkový receptor a ApoA1 pro HDL. Mm-hmm. Tak a vlastně na základě hustoty a obsahu můžou být klasifikovaný do 5 tříd. Čím vyšší obsah triacylglycerolu je v jádře, tím je hustota nižší. Takže vlastně máme základní tady lipoproteiny. No. Jo. Ještě sami bych mohl popsat tu cestu, jak to jde od střeva až po... Na to jdu teď. HDL. Dobře. Na to jdu teď. Pardon. Takže, pohoda. Takže vlastně začne to ve střevě, kdy, v tenkém střevě, kdy se dostanou mastné kyseliny, triacylgliceroly, přes lumen do lymfy. Tam to vlastně v lymfě vychytávají. Vytvoří se tam chylomikrony. A ty chylomikrony ty potom jdou přes lymfu, přes ductus thoracicus, se vlastně připojí do vény cávy superior a jdou do krve. Obejde to tkáně, tam se to vlastně nachytá přes lipoproteinovou lipázu, která z toho kousek užere. A potom vlastně zbydou zbytkový chylomikrony a ty jdou do jater, v játrech se z toho udělá very low density lipoprotein. Ten má vlastně tak 2/3 z triacylglycerolu, 1/3 z cholesterolu. Ty chylomikrony měly víc triacylglycerolu, takže ono se to vlastně pomalu bude snižovat tím.
A ten very low density lipoprotein se teda tvoří v játrech. Ukládají se zde i na syntetizovaný triacylglyceroly a slouží k transportu triacylglycerolu z jater do periferie. A zase vlastně prostřednictvím lipoproteiny v lipázi se to zmenšuje. Potom máme intermediate density lipoprotein IDL. Ty vznikají z very low density lipoprotein, vlastně mají vyšší obsah esterifikovaných cholesterolů a míň triacylglycerolů. Jejich osud je ukončen v játrech, kde jsou buďto pohlcený a vlastně rozložený hepatocytama a vlastně zanikají činností HRHL, vlastně heparinem uvolnitelné hepatální lipázy, která odštěpí triacylglyceroly a přemístí je z IDL na LDL. A potom se vlastně dostáváme k LDL. Takže LDL, low density lipoprotein, tak ty vlastně můžou být tvořený de novo, a nebo můžou vzniknout z IDL činností hormon heparin releasing hepatolipase, prostě HRHL. A vlastně obsah, který mají, tak ten transportují do tkání. A je to vlastně proaterogenní potenciál, takže je to vlastně označovaný jako zlý cholesterol, že to dává vlastně ten cholesterol a dává to do tkání, takže to je zlý, to je špatný, z toho máme aterosklerotický pláty potom. A vlastně koncentrace by neměla přesáhnout 3 mmol na litr. Uh-huh. Potom máme high density lipoprotein, ten se dělí na dva typy. Na nadcentní HDL, což je takový malý disk, takový penízek, uh-huh. Takový frisbíčko. A tam vlastně dochází k reverznímu transportu cholesterolu z periferních tkání přes ten HDL do jater. A tam vlastně se může cholesterol přeměnit na žlučové kyseliny a být vyloučen žlučí. Tak tam je vlastně činnost enzymu LCAT, což je lecitin, cholesterol, acyltransferáza. A vlastně postupně i HDL plní estery cholesterolu a přesouvají je na HDL3 nebo HDL2 alfa, tam jsou ještě takový podtypy nějaký. A vlastně tady je super, když je ta koncentrace vyšší než 1 mmol u mužů a vyšší než 1,2 mmol u žen. Že tam je zase dobrý, aby toho bylo hodně, protože tohle je ten hodný, jako hodný. No a teda když popíšeme ještě, jak vypadají, tak ty chylomikrony, ty mají na sobě teda APOC2, APOE, APOB48. Ty very low density lipoprotein mají APOB100, APOC2, APOE. IDL má B100, C2E, LDL, tak ten má B100E. A high density lipoprotein, tak ten má A1, A2, C2 a E. Vlastně, když se kouknete ještě předtím, jak jsem říkal, jaký jsou to ty jako typy těch lipoproteinů, tak vlastně takhle je to složený, mm-hmm. Jenom strukturně. Když řeknu, ať to nakreslíte, tak můžete nakreslit takový kolečka a receptory na periferii. A ty chylomikrony jsou největší a HDL nejmenší a postupně no. Se zmenšujou prostě. Hlavně ta jejich denzita. No. Tak přejdeme k syntéze a odbourávání triacylglycerolů a mastných kyselin. Syntéza vlastně mastných kyselin probíhá za situace, kdy tělo disponuje dostatkem substrátu a dostatkem energie. Čili je tam dostatek glukózy a substrát taky glukóza. Klíčovou regulací hraje enzym acetylkoenzym karboxyláza. Regulace té syntézy je pomocí inzulínu. Inzulín stimuluje syntézu, protože dostatek glukózy se vyplaví inzulín. Inzulín stimuluje citrát, který aktivuje dostatek glukózy, přemění se na citrát, že jo, aktivuje. Glukagon a adrenalin mají ale opačný účinek, čili inhibují syntézu triacylglycerolů a mastných kyselin. Palmitoyl koenzym A i taky inhibuje, protože to je produkt té syntézy a pokud není odváděn, není potřeba tvořit další, čili feedback, že jo, inhibice, zpětná inhibice, nebo jak se tomu říká? Negative feedback. Negative feedback, yes. A ještě adenosin monofosfát ji inhibuje, protože není dostatek energie, tak není jak ji tvořit, že jo.
Většina těch triacylglycerolů se tvoří v buňkách jater a v adipocitech. Potřebujeme jednak aktivovaný glycerol 3-fosfát a taky aktivovaný mastní kyseliny. Tvorba vlastně se uskutečňuje na endoplazmatickém retikulu. Rozdíly mezi odbouráváním a syntézou. Tak, syntéza mastných kyselin za prvé probíhá v cytoplazmě a odbourávání v matrix. Za druhé, meziprodukty syntézy mastných kyselin jsou vázeny na acyl carrier protein ACP a meziprodukty degradace jsou na molekulu kolenzym A závislé. Za třetí jsou enzymy syntézy mastných kyselin spojeny do polypeptidového řetězce zvaného multienzymový komplex a enzym degradace jsou uloženy volně v matrixu. Za čtvrté jsou ty řetězce mastných kyselin se prodlužují o dva uhlíky a výchozím substrátem je acetylkoenzym A. Za páté redukční činidlem syntézy je NADPH, když to oxidačním činidly degradace je FAD a NAD+. A za šesté je prodlužování řetězce, končí tvorbou palmitátu a vlastně další prodlužování je účinkem enzymů v endoplazmatickém retikulu. Takže se to přesouvá vlastně do endoplazmatického retikulu. Tak vlastně vstupní látkou pro syntézu mastných kyselin je acetylkoenzym A, kde vlastně dochází ke karboxylaci za spotřeby ATP na malonylkoenzym A. Ty vole. To se spolil. Tak na tobě polezou mravenci. Dobrý, sorry. No a potom další kroky, tak ty zajišťuje teda ten multienzymový komplex syntázy mastných kyselin. Ten má vlastně dvě vazební místa a syntéza probíhá ve vazbě meziproduktu na některý z aktivních míst syntézy. A začíná vlastně vazbou acetylkoenzym A na syntázu. Vlastně co je potřeba vědět, tak tyhle ty mezikroky už až tak ne, ale hlavně, že se spotřebává hodně NADPH. A to potom pomáhá, nebo to je potom potřeba vědět i k té regulaci. A jo, já myslím, že basic na toho Ačka se budou hlavně ptát na regulační enzymy, vstup, výstup, zpětný feedback, že jo, nebo ten back feedback a... A hlavní co je ještě, že se to vždycky prodlužuje o ty dva uhlíky. Yes. Z acetylu, takže vlastně vždycky se to jde po dvou, takže po pěti kolečkách... Že jsou sudý prostě. No, po pěti kolečkách se udělá vlastně palmitát, což je 16-uhlíkový. A... No. No, nějaký mastní kyseliny, tak máme nenasycený mastní kyseliny, SAFA, ty vlastně jsou živočišné tuky, kokosový a palmitový tuk, palmový olej. A to může vést k ateroskleróze, protože zvyšují cholesterol, VLDL a LDL a je tam pomalý přenos do buněk. Polynenasycené mastné kyseliny, PUFA, to jsou ty, co jsou omega 6, omega 9, omega 3, to je ten řepkový, olejový či sojový olej. Ty zase snižují ty aterogenní, působí i protizánětlivě. Pak máme transmastné kyseliny, které vznikají při stužování tuků izomerací dvojných vazeb. To jsou třeba margaríny, které zpomalují odsun mastných kyselin z krve a negativně ovlivňují LDL a VLDL. Pak máme nějaké esenciální, což jsou vlastně mastní kyseliny, které si nedokážeme vytvořit sami a nedokážeme ani desaturovat maximálně na pozici 9. Je to jako kyselina linolová, kyselina alfa-linolová, linolenová a no. Vlastně ta kyselina linolová se používá při biosyntéze kyseliny arachidinové, která je důležitá k tvorbě těch eikosanoidů, prostaglandinů, leukotrienů a takovýchhle věcí. Dobře, můžeme asi k degradaci.
Tak, degradace triacylu... Počkat, ještě k té syntéze jenom. No. Tak tam ještě syntéza triacylglycerolu, tak ta vlastně vzniká tím, že se vytvoří... Ježišmarja. Sakra. Glycerol 3-fosfát, no. Ten se vytvoří vlastně odbočkou z glykolýzy nebo z glukoneogeneze. A k tomu se postupně přidávají mastné kyseliny, nejdřív se udělá vlastně monoacylglycerol, pak diacylglycerol a potom konečně vlastně triacylglycerol. A vyjde z toho většinou voda, nebo vyjde z toho voda. No. Jako odpadní produkt. Degradace... Degradace triacylglycerolu v buňkách a beta-oxidace mastných kyselin, tak se využívají lipidy k produkci energie. A probíhá to vlastně ve třech základních fázích. Ta první fáze je mobilizace lipidů, kdy dochází k hydrolyze triacylglycerolu na mastné kyseliny a glycerol a vlastně dochází k jejich transportu v krvi. To je zajištěný hormon-senzitivní lipázou. Hormon-senzitivní lipáza je aktivovaná glukagonem. To se vlastně spouští, když jsme hladoví a potřebujeme z tukových zásob nějaký mastný kyseliny na rozsekání na energii, tak se spustí hormon-senzitivní lipáza. A potom je tam vlastně druhým krokem aktivace mastných kyselin v cytosolu a vlastně jejich transport do matrix mitochondrií. To vlastně dochází částečně pomocí karnitinového přenašeče, který vlastně, při kterém dochází k transportu acylkarnitínu skrz mitochondriální stěnu do matrix. A vlastně tam jde o to, že se zaměňuje karnitín a acylkoenzym A a takhle se to vlastně předává jednotlivě. Takže to vlastně karnitin acyltransferáza. Myslím, že se tomu taky tak říká. Jo. A vlastně, když už jsme v tom matrix, tak tam dochází k samotné beta-oxidaci, kdy se odbourávají mastné kyseliny na acetylkoenzym A. A tam jsou vlastně takový čtyři kroky. Je tam acylkoenzym A dehydrogenáza, potom hydratáza, enolkoenzym A hydratáza, potom beta-hydroxyacylkoenzym A dehydrogenáza a posledně tiolázová reakce, kdy se vlastně štěpí vzniklý oxoacyl a vzniká acetylkoenzym A. A vlastně připojí se to na HS koenzym A. A jede to zase do kolečka, vždycky takhle po dvou zas. A regulace je teda enzymem karnitin transferáza, jestli se vůbec dostane do toho matrixu. Dostupnost substrátu. Odčerpávání produktu, respirační kontrola a pod i hormonální kontrolou vlastně těch hormonů. Inzulin, glukagon, potom teda ještě katecholamíny, jakože adrenalin, noradrenalin a tak. Pak se koukneme lehce na ketogenezi, to je, ta vlastně slouží jako energetický substrát tkáním. Když hladovíme. Nebo když máme diabetes. Nebo držíme keto dietu. A vlastně CNS je schopno využít 50% své energetické potřeby z ketolátek. Látky jsou teda hydrofilní, nepotřebují transportní systém a vznikají pouze v játrech. A jsou využívány v extrahepatálními tkáněmi. Játra. To vlastně znamená, že játra nemůžou spotřebovat, protože jinak by si je dělali sami pro sebe a to by nedávalo moc smysl. Nějakou syntézu, tak molekula koenzymu A kondenzuje za vzniku acetylkoenzym A, nebo molekuly teda acetylkoenzymu A2 kondenzují acetoacetylkoenzym A. Následně se tři molekuly acetylkoenzymu A vzniká 3-hydroxy-3-metyl-glutaryl koenzym A, HMG koenzym A, HGM koenzym A a HMG koenzym A syntáza, to vlastně vytvoří, to je ten enzym, a HMG koenzym liáza vlastně odštěpí acetylkoenzym A a vzniká acetoacetát. Tam vlastně dochází k tomu, kdy se rozhodne, jestli se z toho udělá cholesterol, anebo jestli se z toho udělají ketolátky. Protože u vlastně cholesterolu, tak tam máme HMG koenzym A reduktázu a tady máme HMG koenzym A syntázu, takže vlastně tam to je takovej krok vlastně. A ještě ten acetoacetát teda může být redukován na 3-hydroxybutyrát
vlastně závisí na tom, jestli se tvoří NADH plus H plus. Tím více reakce posunuta na 3-hydroxybutyrát. A nebo neenzymatickou dekarboxylací za vzniku acetonu, kdy vlastně není vůbec ten redukovaný koenzym ten přístupný. Vlastně zvýšení syntéze těch ketonů vzniká metabolická acidóza a aceton je vydechován plícemi. Takže to vlastně smrdí můžeme jako ho cítit, aceton. Jo. Taková sladká vůně. Sladká vůně a při nadměrné produkci třeba u toho diabetes mellitus to vede ke ketonurii až ke ketoacidickému komatu. No. Takže vlastně jakoby ta keto dieta, tak ta má spoustu různých výhod, ale vlastně tou hlavní nevýhodou toho, proč, na co si dávat pozor, jestli to někdo drží z vás, tak je to určitě ta překyselení organismu, vlastně ta ketoacidóza, může se to projevovat spoustou různýma vlastně způsobama, může to být kyselá moč, může to být hyperventilace a spoustu různých vlastně projevů tam může být. Potom se to samozřejmě bude ještě metabolicky nějak jakoby snažit jako vrátit do normálu. Ale to proberem u acidobazické rovnováhy, to je taky takový téma, co mám fakt rád, tak ho strkám všude. Tak jako, každopádně. Přišli jsme na to, že ABR-ko můžete šoupnout fakt kamkoliv, protože to souvisí se vším. No. A je to takový základ prostě, jakože interna, urgent, tady všechny tyhle ty obory, tak tam to jako jede. Tak cholesterol. No. Tak to je vlastně látka steroidní povahy. Organismus si ho z velké části vyrábí sám a část samozřejmě přijímáme potravou. S tím, že teda potravou bychom měli přijímat míň než 300 mg za den, což jsme dneska určitě nedosáhli. Máme tak na týden vystaráno. Mhm. No. A endogenně ho vlastně tvoříme z acetylkoenzymu A právě tou HMG koenzym A reduktázou. Je to složka buněčních membrán, kde vlastně zařizuje fluiditu membrány. Zároveň se může vlastně z cholesterolu vytvořit steroidní hormony, žlučové kyseliny, vitamin D. A vlastně hodnoty v krvi, tak celkový cholesterol by neměl přesáhnout 5 mmol na litr. A potom teda v LDL tak 3 mmol na litr, méně než 3 mmol na litr, v HDL víc než 1 mmol na litr a triacylglyceroly volný, teda vlastně, který jsou v tom, tak ty by měly být furt pod 2 mmol na litr. Tak a je to jeden z nejvýznamnějších těch rizikových faktorů srdeční cévní nemoci a aterosklerózy. Tím, že se vlastně usazuje na endotel cév a tím vytváří ty cholesterolové plaky, na který se pak usazují další vlastně tuk nebo další a začne tam vlastně probíhat nějaká koagulace lehčí. To jsme už měli ve videu o plazmě a hemokoagulaci. Tak tady v podstatě to jenom doplníme, že když se teda usídlí ten cholesterol, tak se usídlí vlastně do subendotelové vrstvy, kde vlastně se udělá taková boule a je problém, když vlastně to projde skrz ten endotel, tak se vlastně vyplaví endotelový faktor, tkáňový faktor a vlastně začne koagulace a vlastně může se srazit krev. Udělá se tam sraženinka a ta putuje až do hlavy a udělá se. Což může vlastně dojít mozku. No. Do hlavy tam se udělá vlastně mrtvice a když se to udělá v srdci, tak je to vlastně infarkt. Tak regulace vlastně té syntézy cholesterolu, tak to je přes NADPH plus H+, potom vlastně acetylkoenzym A, což znamená jakoby množství těch vlastně substrátů, který do toho vcházejí. A potom ještě obecné celkové množství cholesterolu, že když máme hodně cholesterolu, tak proč ho tvořit víc. A vlastně to vylučování cholesterolu, tak to probíhá přes žlučové kyseliny a o těch si řekneme víc u žlučníku. Tak, potom teda ještě k nemocím, jako u cholesterolu, tak tam může vlastně být familiární hypercholesterolemie,
což je vlastně charakteristická částečnou nebo úplnou absencí receptorů pro LDL částice, takže vlastně lidi potom mají mnohem víc toho cholesterolu v krvi a může právě docházet k těmhle poruchám. A teda ještě taková další klinická věc k tomu, že vlastně ten enzym HMG koenzyma reduktáza, ten se reguluje přes SRBP, což je takový jako transkripční regulační faktor, dalo by se říct. A vlastně, jestli znáte léky statiny, tak to jsou přímý inhibitory SRBP. A takže vlastně takhle snížej tu endogenní produkci toho cholesterolu. Což ale znamená, že pokud si dáte prostě tolik mekáče, co jsme měli my teď, tak v podstatě je to úplně jedno, protože jste ten jakoby endogenně vytvořený cholesterol přebyli mnohem násobnější dávkou toho exogenního. Takže je to vlastně zbytečný pro nás. Takže jo, no. Měl bych dát nějaký statiny na exogenní cholesterol. Tak jo, a teď si řekneme, už jsme si v minulém videu o proteinech řekli embryologii vlastně gitu od jícnu dolů. A dneska si řekneme anatomii od jícnu dolů. Zbytek si řekneme k dalším otázkám, kde si myslíme, že se to bude hodit víc. Takže dneska anatomie od jícnu dolů a jestli chcete embryologii, koukněte na vlastně konec minulého videa o proteinech. Tak jdem na to. Teď probereme anatomii a histologii, jsem zapomněl zmínit ještě histologii ke gitu, protože se to hezky hodí, takže začal bych s obecnou stavbou trávící trubice, takže máme vlastně zevnitř tuniku mukózu, což je v překladu jako sliznice. Ta se skládá z laminy epitelialis, z laminy propri mukóze a laminy muscularis mukóze nebo interny, záleží na zdroji. Potom máme vlastně tuniku submukózu, což je vlastně vrstva podslizničního vaziva. Jsou tam i cévy, nervy, žlázky, vlastně v tenkém střevě tam je i lymfa navíc. Potom máme tuniku muscularis, ta se skládá z vnitřní vrstvy, to je stratum circulare, vlastně cirkulární vrstva faloviny a vnější stratum longitudinale. A vlastně u tohle bych zmínil rovnou, že třeba u žaludku, tak tam je ještě vnitřní vrstva oblíkve, jakože vlastně šikmí vnitř, že tohle je obecná stavba, která se trošičku může lišit, liší se hlavně v poměru těch jako vrstev, které jsou, liší se třeba takhle, že tam je přidaná trošku svalovina, nebo že jsou tam nějaký žlázky navíc v té vrstvě, dost často bývají v submukóze. A vlastně poslední teda vnější vrstva, tak to je tunika adventícia nebo serosa. Adventícia, tak tam je vazivo, a to je například na jícnu, v konečníku, duodénu, na části tlustého střeva. A pak je tam serosa a to je vlastně jednoduchý kubický epitel, vazivo a tuk. Tak já bych přešel k anatomii vícnu. Máme pars cervicalis, což je ta vrchní část od C6 po T2. Pak máme pars thoracica, což probíhá v zadním mediastínu T2 až T10. Vlastně laterálně běží nervus vagus sinister, nervus vagus dexter. A pak máme pars abdominalis, která probíhá od T10 po T11 a vlastně protíná bránici skrz vlastně hiatus esophagus. Je to dlouhý úsek asi 1 až 2 cm. Máme tam tři zúžení, Kilianovo ústí, které se nazývá constrictio faringoesophagealis, které je 15 cm od řezáků, využívá se při endoskopii, constrictio partis thoracice, které se nazývá taky constrictio bronchoaortica, to je tam vlastně prochází aorta a bronchy, to je u ohbí aorty, a to je asi 25 cm. A constrictio frenica nebo constrictio diafragmatica, které je asi 40 cm od řezáku. Cévní zásobení, tak máme nějakou arterii tyroideu inferior, rami esophageales, arcus aorte thoracice a takhle. To není zas tak důležité. Důležité jsou žilní odtoky a to, že tam máme vlastně spleť povrchových žil, který tvoří anastomózy s vénou kávou superior a vénou porté. Takže portokavální anastomózy. Takže první portokavální anastomóza. Vlastně ta káva superior cestou vene esophageales do
vena azygos et hemiazygos a vene tyroide inferiores a pak to jde prostě do vény cavae superior a pak do vény porté vlastně z aporeální části jícnu pomocí vené toraci, vené gastrice do vény porté. No, to je asi tak všechno. Žilní lymfatická drenáž, nodi lymfoidei cervicales profundi, nodi lymfoidei tracheobronchiales et mediastinales posteriores a nodi lymfoidei gastrici sinistri. No a potom teda ta inervace, tak to jsou vlastně ezofagální plexy z nervus vagus většinou. A jenom ještě k tomu jícnu, histologicky taková specialitka, tak tam jsou vlastně glandule esophageales v submukoze, to je jeden ze způsobů, jak to odlišíme od vagíny v preparátech. Tak, přesuneme se k žaludku. Žaludek má teda vlastně části fundus, což je ta vrchní část. Tam se nachází incisura cardialis, nevím, jestli je důležitý. Pak vlastně ve vyústění jícnu se nachází kardia a je tam ostium cardiacum. Tam vlastně přechod epitelu, to se dozvíte v histologii. A tam máme korpus, což je vlastně to tělo, největší část žaludku. Ve spodu máme pylorika, to se skládá z antrum pyloricum, to je ta nejvíc vlastně orální část pars pylorica. Dále máme canalis pyloricus, který je 2 až 3 cm dlouhý, pak máme pylorus, vratník, tam je místo toho přechodu mezi dvanáctníkem a žaludkem. A pak cévní zásobení, tak máme tam kurvatura major a minor. Minor je ta menší, to je ta vlastně vpravo a větší ta vlevo. Na menším si zapamatujte, že... Jo. No? Jo, dobrý. Na menší si zapamatujte, že to je menší slovo, takže arterie gastrica. Arterie gastrica sinistra dextra a na té větší je gastromentalis dextrum et sinistrum. Sinistra dextra. Jde to tak, že... Arteria gastrica sinistra jde z truncus celiacus, arteria gastrica dextra jde z arteria hepatica propria, která odchází z truncus celiacus. Pak z toho truncus celiacus, teda z té arterie hepatiky propri jde i arteria gastroomentalis dextra. A ta vlastně nejde z hepatiky propri, ale z... tý gastroduodenální, která jde z hepatiky propri. No, to jsem to pokunil. A pak ještě tam je arterie splenica, která jde k splenolienalis? Nebo co? Ne, myslím splenica, ale jak se říká splen, to je česky. Slezina. Slezina. A z ní vystupuje gastromentalis sinistra. Yes. Jo. A to je vlastně všechno k tomu. A lymfatická drenáž, tam je nodi lymfoidei celiaki, nodi lymfoidei gastrici sinistri et dextri, nodi lymfoidei gastromentale sinistri et dextri, nodi lymfoidei pankreatosplenici a nodi lymfoidei pyloricí. No a inervace, tak parasympatikus je nervus vagus a sympatikus jsou nervis planknici. A viscerosenzitivita, tak tady vlastně cestou toho vágu. Tak, teď histologicky k tomu, tak přechod v kardii, tak tam vlastně přechází vrstevnatý dláždicový epitel na jednovrstevný cylindrický v žaludku. A jsou tam řasy, což jsou vlastně rugé. A máme tam teda, jak už se to tady rozděloval vlastně ty části, máme tam zvláštní buňky, buňky mucinózní, jako žlázky, ty produkují mucín, potom parietální, ty produkují HCL a vnitřní faktor. Vnitřní faktor vlastně pomáhá se vstřebáváním B12. Potom vlastně hlavní buňky, ty produkují pepsinogen a lipázy.
mají vlastně hodně granulárního endoplazmatického retikula. Potom máme buňky DNES, difuzní neuroendokrinní systém, a ty produkují somatostatin, serotonin, histamin, gastrin, vlastně částí, jedním z typů těchto z těch buněk je například G buňka, která produkuje gastrin. Tak, teda ještě, když jdeme dál, tak tam jsou teda ty tři vrstvy toho, té svaloviny, že má vlastně vnitřní obliku, pak cirkulární a pak longitudinální. Dobře, ještě k tomu žaludku, ten má vlastně závěsy ligamentum hepatogastricum, ligamentum gastrosplenicum, ligamentum gastrofrenicum a ligamentum gastrocolicum. A podle názvu to asi každý odvodí, kam to vede. No. Pak máme teda tenký střevo, to má tři části, duodenum, jejunum a ileum. Zavěšený je vlastně pomocí radix mesenterii, to je spoj mezi duodenem a vlastně část nebo začátkem tlustého střeva nebo toho přechodu mezi tenkým a tlustým střevem. A mezi tím je mesenterium, což je peritoneální duplikatura. Vrátíme se k duodenu. To má čtyři části, pars superior, pars descendens, pars inferior a pars ascendens. Vlastně důležité je v té pars descendens, že se nachází papila duodenní minor Santorini a papila duodenní major Fateri. Hmm. To jsou vlastně ty nejdůležitější odvodní kanály. To je vlastně ductus pancreaticus a ductus pancreaticus accessorius. Jo. A vlastně tepený zásobení, tak tam je arteria pancreaticoduodenalis superior anterior, která jde z gastroduodenalis, arteria pancreaticoduodenalis superior posterior taky jde z duodenalis a arteria pancreaticoduodenalis inferior, která jde z arteria mesenterica superior. Tak a v duodenu vlastně histologicky, tak tam máme epitel jednovrstevný cylindrický, ten vlastně pokračuje. Potom tam máme cirkulární řasy, které vlastně vybíhají v klky. V submukóze máme Brunnerovy žlázky a ty jsou tuboacinózní a mají vlastně alkalický sekret, který neutralizuje tou kyselý prostředí, který tam vlastně vtýká ze žaludku, protože tam jsou enzymy, které vlastně potřebují k tomu trošičku alkalický prostředí. A naopak vlastně to inhibuje ty enzymy, které byly v žaludku, aby se vlastně ten git neroztrávil cestou. Mm-hmm. Jejunum a ileum, tak rozlišení vlastně jejunum má tepený zásobení bohatší, tam jsou jedna až dvě řady arkád a jsou dlouhé. Zatímco to ileum má jako chudší zásobení, má 2, 3, 4 řady arkád a jsou vlastně už menší, jakoby, jsou 2 cm vysoký. Je to jakoby takový, mi to přijde takový divný, že je to bohatší a má to vlastně vyšší to a míň arkád, ale to tak je. Pak vlastně cévní zásobení, to je důležitý, tam je arteria mesenterica superior. A to je asi všechno důležitý k tomu, co říct. No, teďkon teda histologicky, tak vlastně to tenký střevo, tak má tu mukózu, teda ta část jejunum a ileum, tak tam má tu mukózu zřasenou a dál vlastně vybíhají klky, tak se jim říká vilí. A ty jsou tvořený epitelem a laminou propriou. Epitel, tak ten tam je rezorpční, tam jsou vlastně buňky, kterým se říká enterocyty, což je jednovrstevný cylindrický. Ty mají vlastně kartáčový lem a glykokalix na sobě. Dál, tak tam mají potom bazolaterální labirint, ve kterém jsou mitochondrie a vlastně slouží k přenosu iontů. A mezi enterocyty, tak tam jsou pohárkové buňky, které produkují hlen, endokrinní buňky, které vlastně zase dělají hormony gastrin, cholecystokinin, sekretín. A potom tam jsou ještě kmenové buňky, že když nějaká buňka odumře, tak se vlastně nahradí, to jsou právě bazální vlastně, buňky. To je jeden z těch epitelů, kde se vlastně rychle mění buňky, takže to spotřebává vlastně glutamín. Tak potom, to je asi všechno, ještě tam jsou teda specializované M buňky,
A ty vlastně jsou součástí lymfatického systému, takže víc asi u lymfy si řekneme. A potom tam jsou ještě Peyerovy plaky a to jsou vlastně takové hloučky lymfatické tkáně. A jsou to vlastně folikuly, které jsou v lamině proprie, ale zasahují vlastně až do submukózy. Mm-hmm. Tak se podíváme na tlusté střevo, intestinum crassum. To má teda tři části, cecum, kolon a rectum. Ty můžeme rozdělit, cecum, tam se nachází appendix vermiformis, v kolon máme kolon ascendens, transversum, descendens, sigmoideum a v rectu máme anus. Útvary vlastně na tom kolonu, tak nachází se tam haustra coli, které to jsou takový boule, vlastně jakový vyklenutí stěny a činností cirkulární svaloviny, vlastně podélné svaloviny se posouvá ta travenina nebo už, no, travenina dál. Pak tam jsou ten coli, který jsou důležitý, protože to jsou tři vlastně pruhy zesílené svaloviny, které se zbíhají a vytvářejí tím ten červovitý výběžek. Pak máme, no, to je jako asi tak všechno, no, jako důležitý. No, a ještě tu zásobení, no, to je tam. Cévní zásobení, tak tam je arteria mesenterica superior a inferior. A vlastně kříží, nebo rozdělují se, arteria mesenterica superior se vlastně dělí v flexura kolí sinistra a poté pokračuje arteria mesenterica inferior. Je to vlastně daný embryonálně, to jsme už říkali v minulém videu. Pak tam je arteria sigmoidea, která jde z mesenteriky inferior a jediné, co je, tak arteria rectalis media a rectalis inferior jdou z arterie iliaky interny, což je asi to jediný. A pak nějaký lymfatická drenáž, tak ty mají nodí lymfoidei kolicí dextrý, kolon ascendens, pravé dvě třetiny kolon transverzum nodí lymfoidei kolí médií a levá jedna třetina kolon transverzum kolon descendens et sigmoideum mají nodí lymfoidei kolicí sinistrý. Mm-hmm. Rektum má asi čtyři. Nevím, jestli jsou důležitý. Histologie tlustého střeva. Tak v mukoze máme epitel cylindrický a tam se tomu vlastně říká kolonocyty. Potom tam jsou mikrokluky, které vlastně absorbují tekutinu. Máme tam velké množství pohárkových buněk, které tvoří hlen. Potom endokrinní buňky. Jsou tam Lieberkinovy krypty, které jsou vlastně úplně všude. Takový hluboký a jsou hluboký a jsou fakt všude. Potom máme tuniku muscularis, ta vnitřní cirkulární a vnější longitudinální, tak ta je uspořádaná do proužku do kechténie kolí. A vlastně mezi vrstvy svaloviny je myenterický plexus. To jsem asi ještě zapomněl říct u obecné histologie, teda u histologie obecné trávící trubice. A tam, že vlastně máme plexus myentericus auerbachii, ten je mezi cirkulární a longitudinální vrstvou. A potom plexus submucosus meissneri, který je vlastně v submukóze a inervujou tam ty okolní buňky. Něco ke slepému střevu, tak ještě, že má šest poloh, pozicio retrocecalis, to je ta nejčastější, pozicio pelvica, pozicio ileocecalis, pozicio laterocecalis, pozicio subcecalis a pozicio prececalis. Asi to jde odvodit od názvu, kde se nachází ten, no, ten appendix. A jediná taková zajímavost, že u žen díky appendicitidě se může vlastně ten zánět přesunout pomocí ligamenta na pravý vaječník. No a potom máme tady ještě Lanzův bod, což je vlastně projekce přes břišní stěnu. A k histologii slepého střeva, tak tam vlastně se pomalu zbíhají ty ténie kolí
a v appendixu, tak tam už je ta longitudinální vrstva soloviny normální. Plus hlavně, že appendix, tak to je už v podstatě taková lymfatická tkáň, jsou tam hodně lymfatické uzliny a folikuly, ve kterých vlastně dozrávají lymfocyty. Ano, a ještě syntopie, ne? Závěsy vlastně toho kolon transverzum je radix mezokolí transverzí, kdy se upíná na pravou ledvinu, sestupnou část dvanáctníku, hlavu a tělo slinivky a levou ledvinu. Pak tam máme i nějaký ligamentum gastrocolicum a ligamentum phrenicocolicum. A můžeme přejít ke konečníku. Máme teda tři části, ampulla recti, canalis analis a anus. Vlastně v té ampulle recti nacházíme tři řasy. Nejvýznamnější je Kohlrauchova řasa, nebo Kohlrauchova. Kohlrauchova řasa. A ty další dvě jsou Houstonovy. No. Pak tam se nalézá v canalis analis linea supratransicionalis. Vlastně to je histologická hranice mezi zóna colorectalis a zóna transicionalis analis. Najdeme tam zónu teda transicionalis analis, kde jsou epitelové buňky postupně snižují svoji výšku, lineu pectinatu, to je hranice v úrovni valvule analis, pecten analis, který je tam se vyskytuje víceřadný dláždicový nerohovějící epitel a potom máme lineu anocutaneu, kde se z něj postupně stává rohovějící dláždicový víceřadný, vícevrstevnatý teda. A pak máme anus, tam jsou různý kožní deriváty. No, a pak tam máme svaly, musculus sphincter ani internus, musculus sphincter ani externus a musculus puborectalis, který vlastně obmyká konečník přes os pubis. A innervace truncus sympathicus a plexus hypogastricus superior je sympathicus, parasympathicus nervi splunknicii sacralis. Somatosenzitivita a somatomotorika nervus pudendus. No, tak. To je asi všechno. To je všechno. Takže dneska jsme si prošli tuky, prošli jsme si anatomii, gitu od zase od hrtanu dolů. A vlastně v příštích videích pak jsou sacharidy, tam bude trošičku víc zhluboka pohled na pankreas. A samozřejmě sacharidy. Pankreas vezme jakoby histologicky, anatomicky, embryonálně ze všech pohledů. A hlavně biochemicky, že jo, protože pankreas hodně reguluje glykemii. No, takže každopádně tohle pro tohle video všechno, doufám, že jste si to užili, aspoň tak jako my. Bylo to fakt dobrý tohleto video a příštího videa, jak budou sacharidy, tak vezmeme tatranky nebo něco takového, nebo si něco upečem. Tak jo, tak zatím na viděnou. Ahoj.